než začneme, vylepšíme tetování od Doris. Doris, myslím si, že se někdo přepsal v tvém tetování. Já tě ho dolepším. No stress. Mě tě je na jednu stranu hrozně líto. Děkuju. Děkuju. Mně je líto Radyho, který tady z toho musí udělat fakt dobrý vtip postprodukci. Hele, dneska tady nejsme proto, aby jsme vylepšovali omily, který má Doris na rukách. Ale jsme tady proto, aby jsme si zahráli Emily Wants to Play 2. Vyšla dvojka od Emily Wants to Play, už je plná verze. No a s kým jiným bych to mohl hrát, než s mojí oblíbenou Dorčou. On tam teď měl dát intro, ale on ho tam nedal. Takže Doris. Ty se slekla už teď, když jsem řekl, takže Doris. Jo. Hele, tady máme ovládání. Kdyby si vyměnila tu žárovku a nenechávala to na poslední chvíli, jak jsem říkal, tak bychom se mohli podívat, ale nepodíváme se. Hele, tímhle s tím se zoomuje, jo? Kolečkem. Ale jo? Mě to nezajímá, ty budeš hrát. To si myslíš teď. To si myslíš teď. Sprintujem. No a pak se jako prohodíme, že ty si vezmeš sluchátka. A já budu... Ne, to asi proč nepůjde. Ne? Ej, ale ne, fakt. Teď. Ne, to asi fakt nepůjde. To mě mrzí. Hele, jsi připravená? Ano. Emily! Jo, musíme projít tu tady. Nová hra. To je komplexnější hra, než si myslíte. Je tady dokonce menu. To byla šílená party, jsem úplně vyčerpaný. Doris, to je tvůj život! To je tvůj život! Došla si ze sklenky bílého vína domů. Někdo to tam rozházel, ty jsi to určitě nebyla, že jo? To byl ten duch, že jo? Jo, duch. Přesně tak. Ale já fakt nepiju. V pohodě. Chce se mi spát. Dobrá, je to jednoduchý, prostě jdeme spát. Kde je problém? Jdeme po schodech nahoru. Tenhle ten obraz nevypadá děsivě, že ne? Mm-mm. Ha! Já bych se like třeba toho. Ale zkusil jsem to. Zkusil jsem to, jestli jsi ve správném rozpoložení. Ničeho se nebojíš. Já budu dělat takhle vlastně střihy za Radyho. Já mu ušetřím práci. Protože teď, kdybych chtěl zazumat na tuhle tu holčičku, tak udělám. On to nemusí dělat. Ty vole, ty jsi tak dobrý kámo. Já jsem fakt tak dobrý kámo. Jako? My jsme zakopli oplechovku. To se stává. Jsi normální. Proč bych nebyl normální? Tak jo. Vstávačka, jde se do práce, nebo do školy, viď? Ve 3 ráno, proč bych to dělal? Proč bych to dělal? Já jdu spát. Jdeme spát zpátky. Tak ho vypni. Děkuju. No. Zatím to není moc hororový, takže já bych to tady ukončil, už natáčíme 12 minut, díky, že jste koukali. Ne, jasný, hele, jde do práce, musí se dát sprchu. Jo, no jo. Musí se dát sprchu, viď? Co se tady rozsvítilo, jako? Hej, ten... Ta budova je úplně nesmyslně stavěná. To nedává žádný smysl. Tam hraje nějaká ta musná. Myslíš tohle? Jo. To bych nechal hrát. Proč je ta vana celá černá? Ne, to byla jenom tma. Nebojíš se, ne? Takhle, ten, kdo má sluchátka, tak se bojí víc, než ten, kdo nemá sluchátka. Což znamená, že já se teď nebudu vůbec bát. Takže budeš hrát? To je hnusný. Jo. Ne, to je hnusný, Doris. Proč bys mi to dávala ve chvíli, kdy to bude strašidelný? Hele, pojďme teda jenom takhle nahlas. Aby jsme to hezky slyšeli. Jsi fakt strašný pusa. Ne, já to není, že bych se bál. Jo. To fakt není, že bych se bál. On se zajímá, kde má klíče od auta. Ale vůbec ho třeba nezajímá, proč ten má takovouhle hnusnou... Tak je třeba na to zvyklej. Třeba jako jí to má schválně. Jo, jakože vždycky, když vstane, tak automaticky hraje tato stavět. No třeba jo. Třeba to nějak propojený. Nebo ne.
Hej, to není normální zvuk, Doris! No, já se neslyším. Jenom šumění nějaký. No už to přestalo. No. Ale bylo to tam. Jo, já ti věřím. Přísám, že jasně, tam bylo Doris. Pane bože. Ten tam zas byl! Mhm. Do the tasks and die. Ok. To je něco jako škola. Hele, Doris, nemáš se čela. Doris je vystresovaná. Ona bude dělat maturitu. Jo, Doris se bojí. Všichni víme, že maturita je těžká, není to taky jednoduchý, jak se všichni myslí. Ale to neznamená, že zrovna ty, Doris, to nezvládneš. Mm-hmm. Maturita je těžká věc a pokud se nepřipravujete už hodně let dopředu a neučíte se hodně let dopředu, tak to nezvládnete, ale to není důvod, proč bys to nezvládla. Slyšíš to? Co se dělá s klaunem? Pamatuješ si, co máme dělat? Nehejbat se, nic nedělat. To si pamatuju. Tak se podíváme třeba sem. Ha! To byla plechovka. Děda. Nebo... Půjdeme se na něj podívat? Běž. Jako fakt? Jo, běž. Jako fakt? Jo, běž! No je to nějaký... Ty tam nemůžeš jít? Triple. On nikdo nepočítal, že by za ním... Oni nepočítali, že by si za ním šla. Počkej, proč za ním můžeme jít a není nám to vůbec nepříjemný nebo divný? Můžu na něj šahat? Můžu, ale nic se neděje. No nic. Dobrý. A vypínač. Zapni ho. Ačkem. Teď se otoč. Divný. Wow, to je ale fakt debilní, vem si, že ty jsi k němu došla a on tě ani nevylekal. Jo no, hej, ale... Ona zamknou. Já nevidím přes ten stín, kde je to ta... Doris. Doris, nasaď si sluchátka, prosím tě, nasaď si sluchátka. Jo. Hele, tady někde by mohly být naše klíče od auta. Ah, yes, nevím, co to je, ale podle mě... Katana! Nice, můžeme si ji vzít? Počkat, my se na ně jako můžeme podívat, ale nemůžeme si jí vzít jako zbraň. Co to je za debilní věc? To ne... Hej, a co tady zas dělá, jako? Hele, něco dejchá, někdo se směje. Fuj, nebo počkej, to úplně nezní jako smích, nebo jako... Musíš mi to popisovat dostatečně. Někdo vzdychá. Pojď, jenom jsem kopnul do plechovky. Hele, mám nápad, co když si sedneme na tu židli, tak on si tam pak nebude moct už sednout. Tak to udělá lap dance on. Nice. Ahoj. Hele, zatím to není tak děsivý, jak bych čekal, že by to mohlo být. Tak jo, bude tady ten clown? Nebudu se na ně koukat. Ha! Nebudu se na ně koukat, přísahám. On se smál, nehejbej se, ty idiote. Ne, teď se mě ptá, kde jsem nechal klíče. Ne, ale on se smál. Ten, on jde za náma. Asi. Já nevím. Tak se rozhodni. Teď už nic se neděje. Takže můžu jít? Ne, nechoď. Můžu to zkusit. A. No a tak ti já nevím, co mám dělat. Kamu, já mám takový blbý pocit, že tam spolu fakt jako... Souloží? Aha. Kdo? A tenhle se, chápeš, a nás nezajímá nic jinýho, jenom že hej, kde jsem nechal své... Au, do... Aha, takže my... Yes. Abych vám to vysvětlil, tak Emily Wants to Play 2, a tobě abych to vysvětlil, Emily Wants to Play 2 je vlastně o tom, že ty žiješ v tom baráku, kde se tohle všechno děje, ale už ti to přijde normální, takže prostě děláš každodenní věci, jako třeba, že potřebuješ jít do práce a tvým cílem je odejít do práce a mezi tím prostě oni tě straší a ty děláš jakože hej, kde jsou moje klíče od auta? Kam jsem je asi dala? A tak. Chápeš, že on právě řekl, že ta voda je celkem hnusná, měl bych použít hodně mýdla. Prostě má vanu plnou krve a nepřijde mu to už ani jako divný, že jako to je jako kdyby ty jsi židla v domě prostě takovýmhle, tak už by ti to bylo pak jedno.
Asi jako ano. Já vím, kopu do těch plechovek, omlouvám se, ne, nekoukám se na něj, slibuju. Ale že jako jeho to neštve, víš, toho. Něco hrozně vrže. Tak jo, jsme dole. Hledáme klíče od auta. Tak to bude asi problém, podle mě. What the fuck? Aha, já jsem šel mít nádobí. Času dost, ale... Víš, jak důležitá věc, než odejdeš do práce, musíš umýt nádobí. Tak. O můj bože, mytí nádobí, to je noční můra. To je náš největší problém prostě, to, že momentálně musíme mít nádobí. Fakt nás to mrzí. A proč jsou to černo? Já bych chtěl vidět, jak se to meje. Já neumím mít nádobí. My můžeme všechno nadzvednout, jestli to není pod tím. To snad ne. Tak to bude ale noční. Musíme se na ní koukat, že? No já nevím, nevíc máme dělat, že se nic neděje, ne? Podle mě se na ní musíme koukat. Prostě... Ne! A teď jsme v prdele, že jo? No, teď ona zhasla, co budem dělat? Teď nevíš, kde je, no. Myslíš, že rozsvítí? Ne, ale proč nerozsvítíš ty? Wow, no, ale... a kam jsem dal svoje klíče od auta? A no, tady. No, asi. Teď se všechno vyplo. No a co jako budem dělat? Ale slyším nějaký... Nikdo neviděl, že bych se lekl, úplně v pohodě. Žádný stres? Fakt? Jo, my víme, že to je hnusný, používáš hodně mejdla, v klidu, jsi tvrdý kluk, jo. Dobrý. Může mi to někdo vysvětlit, jak tohle stalo? Chápeš, že já nechápu to? Proč by na nás buffnul hned, když jsme vylezli z vany? To nedává smysl, že? Proč máme tady mrtvolu? To tady předtím nebylo. Chápeš, že jemu to ani nepřijde divný? No, tak mu to divný nepřijde, no. Já jsem fakt naštvaný, já chci prostě ty pošáhaný klíče. Jako a kolikrát se ještě půjde do sprchy? No pokaždý, když nás něco vyděsí a vzhledem k tomu, že já se leknu prostě všeho, tak... Tady bylo předtím zavřený, tak nedělej. No, tady ten debilní týpek. Teď se nám bugly dveře, ale hele, kašlu na něj, jdeme do sprchy. Rovnou ty vole straight out of sprcha. Budeme fresh, budeme cool. Tak jo, voda je trošku špinavá, použil jsem víc mýdla. Nějakou novou hlášku, přepneme to. Ale proč na nás hned buffnul? Chápeš to? Proč na nás vyskočil hned, jak jsme vylezli z vany? To nedává smysl. Ha! Dobrý, nelekli jsme se. Klíč od auta? Jako... Teď jsme našli hned? Chápeš to? Hele, teď rychle umejeme nádobí a prostě půjdeme pryč. Mama, někdo něco to... Co? Nějaký malý dítě. Jdeme, nezajímá nás to, jdeme umýt nádobí, splníme všechny naše povinnosti a pak zjistíme, co nám řekne. Jestli doma jeme nádobí a vyskočí to na nás, tak přísám, že se neleknu, protože to čekám. Jo, čekám to. Ale trošku jsem se leknul, ale jenom vnitřně. Je. Tak víte, jak vnitřně vyskočíš. Tak co teď? Hej, to je takový ten. Co s ním máme dělat? Máme zdrhat? Zdrhat. Aha! No, zdrhej! Jsme jinde. O, ne. Co budem dělat teď? Něco vrže. A mám takový blbý pocit, že... Já nevím, jestli se můžu hnout, nebo ne? Kamo, ale ono to... Doris, ty mě musíš varovat. Musíš mi říct, jak to vrže. Jako... My jinak se budeme prostě koupat do nekonečna. Ve 3 ráno. Kdo se chodí koupat ve 3 ráno? My chodíme spát ve 3 ráno.
My nechápeme princip týhle z té hry. Prostě pokud si chcete zahrát simulátor hledání klíčů od auta, kupte si Emily Wants to Play 2, půjčte si Doris, mějte se krásně, lajkujte, komentujte a uvidíme se příště. Čau! Ahoj!